Původně to neměla být kniha, ale studijní práce. Z dlouholetého přátelství mezi herečkou Jiřinou Jiráskovou a Renátou Novotnou nakonec vznikla biografie nazvaná Hvězdou z vlastní vůle. Necelé 2 roky po herečíně smrti tak vychází publikace, na které Jiřina Jirásková sama spolupracovala. Kniha tak má k herečce hodně blízko. Vinohradské divadlo v Praze. Místo, kde Jiřina Jirásková strávila v podstatě celou kariéru. Renáta Novotná jí tu asistovala jako ředitelce. Nakonec se spolu 20 let přátelili. Dohrají vám to příště. Za 10 let se sejdeme. Já jsem jí potom o těch svých dojmech z toho filmu napsala a vlastně jsme si začali dopisovat a poté mě i pozvala a setkali jsme se a to byl začátek toho našeho vztahu. Teď jsme na chodbě ředitelství Vinohradského divadla. Předpokládám, že tady jste s paní Jiráskovou strávili spoustu času. Ano, od rána do večera jsme tady pobývali. Za těmito dveřmi byla moje kancelář a z ní se šlo do kanceláře paní ředitelky, kde byla 10 let. Toto je moje kancelář, tak jak to tehdy vypadalo. Vždycky říká, tyhle materiály si vem, to jednou využiješ v knize o mně. Autorka sepsala své osobní vzpomínky a příběhy přátel. Jako absolventka divadelní vědy ale připojila i odborné práce o herectví Jiřiny Jiráskové. Tobě se to nelíbí? Ne, mně taky ne. Nezlob se, Luizo, ale já si myslím, že začátek by měl být takový jako takový brutální, víš, asi takhle, pane, učarovali jste mi celý večer, jsem se dívala jenom na vás. Brouk v hlavě, tak to je legendární inscenace ze 60. let. Rozebírám tuto inscenaci také ve své knize. Nejvíc s největším obdivem mluvila o své Pilar od pana Hubače. Měla zpočátku obavy tuto roli hrát, že jí musí hrát nějaká velká statná žena a že ona je malá, že je trpaslíka, že to nezvládne. Zájemci o knihu si ji předplatili pomocí takzvaného crowdfundingu a pomohli tak autorce s vydáním. Teď jde i do běžné distribuce. Co z příběhů, fotografií nebo osobní korespondence se nevešlo přímo na její stránky, nabízí autorka na internetu. Jakub Anděl, Česká televize.